som si prvýkrát zahral Donut SMP na video, takže to sa video bude páčiť, nezabudnite na like, odber zvonečkom a my sa rovno môžeme pustiť na to. Jo, a keby si chcel vyhrať 150 korun, tak mi napíš do komentárov mám odber a jedno z vás vyberú a pošlem mu 150 korun cez PayPal. Takže už sme na Donutu a dnešnej Donut SMP. Если budete chtít, tak vám budu dělat giveaway. Udělám vám dneska giveaway od Full Netherite Set, který mi napíšte váš nickname a jednoho z vás vyberu. Jo, ak byste se načudovali, co tady mám, budu stavit velký loot drop na mém TikToku Demonix. Tak dnešní challenge na Donut SMP jsem se rozhodl, že všetky, že mám 13,5 milióna a chcem za koľko zarobím môj prvý milión. Jo, takže dáme na lomeno RTP. Jo, dáme na RTP. Jo, tady jsem zpátky, takže OK, tak aby se neřeklo, tak já pejnu na svůj druhý účet Demonix.sk všetky moje peníze. Celá 5 milióna. Máme ještě 16. Jsem zvědavý, jak zarobíme na první milión. Koukneme se rovno na orders. Koukneme se rovno na orders a koukneme se na logy. Log. Striped log za $700. OK. Takže najprv si musíme vydělat na X-ku, což kolik stojí? X. Najlacnější stojí 15 000, jo. My se koukneme, kolik stojí X-ka. Najlacnější stojí 15 000, jo. Pokud budeme chceli efficiency a tak to stojí 25 000 a to má nějakou kde nabrat. No, nemůžu vůbec nic používat z mého domu, nemůžu prostě nic, jo. Můžu jenom, mě zajímá za kolik bychom to měli stihnout, jo. Já si tady zdám, jo a ještě abych nezabudl, zapínám stopky, jo. A já vidím čas a já vám ho průběhem tohoto videa budu dávat senka do rohu, ten čas, jo. Takže jdeme nějaký order log cash $100. OK. Počkej, to mě napadá. Tomu ver 20. Aha, akce. Jo. Nepíše mi dále do komentářů, ale ty seš podvádzal. Ne, nepodvádzal jsem, dal jsem si to tam a abych přežil, kdyby něco a log. No tady mi to už. Tak. A máme na X-ku. A dáme X-ku. Máme na Unbreaking 3 X-ku, takže se nám bude pomaly. Ale protože jenom to temí na to, abych jsem prežil. Tak a teď jdeme se takhle vystavět. Takhle. Už jsme v challenge 2 minuty. Takhle, takže máme 52 order log $700, máme 36 000, to tak pomaly. Co to ještě udělal? Počkej, co je název efektivní? Když si zaberu tahle rády z české. Já si takhle zkouknu, kolik jste hral block stack. Kolik? Prosím? Nejlacnější stack. Nejlacnější stack je 1,1 milióna. A právě nám takto koupil náš Emerald. Takže video končí, trvalo nám to asi 5 minut, to nevadí, takže se s vámi loučím a čau. Už jsme na konci tohto videa, jo.
Doufám, že se video páčilo, samozřejmě bylo to clickbait, nedělal jsem za kolik to, dělal jsem si jednou z vás randu, tenhle všechny peníze, co mám tady, budu dělat giveaway a o jeden netherite set. Takže doufám, že se video bude páčit, nezapomeňte fakt prosím na ten like a odber a jestli tady zdáte 15 lajků a 100 vidění, tak si urobíme súťaž od tento spawner. Jo. Takže já se s váma loučím, užijete video a zatiaľ čau.